Nahý stav. Ty si bere jakoukoliv zbraň najdeš, protože oni už tam jsou. Debil, ty vole. Jde pryč. Za ní, tam. Kratěvličky, vstup do Žílogu. Martě si poprvé zkouší svoje nové vozidlo s pupíkem. Pořád se mi sedí líp než Kia, jako sedí s pupíkem. Jo. Teď tě můžu ještě se vy... A to, teď to tam všechno otevřený, mělo by to být nejpohodlnější pro tebe, si myslím. Tady si to měl hrozně sevřený, tu ty boky. A to ne? Když ti to udělám teď. My jsme nenatankovali. Smáčklo tě to? Jo, ale já to nepotřebuji. No, tak já to zase odfouknu. Mě to baví totiž si s tím hrát. No, dobrý. Zvedni prut. A máš čudlu, hele, co ví? Poprvý. Dobrý? Jo, a to se může jíst. Ne, čekej, dej prud dolů. No, člověče. Máš jí tam? Pomalu, pomalu, moc na to chvátáš. Ale měl jsi jí tam. Jo? Hm? Tak, jak se vám udělat? A tě nedá to tomu pár facek. Jo? Tak. Počkej. Tak. Pohladil jsi pro štěstí? Je. Tak já ji pustím, protože ta je velká. Můžu bytě. Já. Tak pojď se mnou. Jestli tam spadneš. Překroč prut. A Charlie, co to je? To jsem ještě neviděl. Musíme ji takhle. Klekni. Takhle a hoď, jo? Na 3, 2, 1 a hop. Tak, mě do monterek. A plave? Nebo plave břichem plave nahoru? Teď jsem se musel zasmát. Právě jsem vám řekl, že čekáme, co bude za průsery a tak. Máme středu a tady je ten průserář. Tak s čím jsi přišel v to pondělí? S průserem. A měl stres. Viď? Je to tak? Jo. Přiznáš se? Jo. No máš štěstí, že se aspoň přiznáš. A dneska? Žádný ani zítra. Tak, dobrá. Ale pobavilo mě to, když jsem to tady slyšel. A přesně se to vyplnilo. Krávo, tak ale na tomhle jsme se domluvili, jako. Teď to nemá konec. Už já poprvé se to jmenuje křížová cesta. No to se pokřižuju, jestli tohle vylezu, ty vole. Ale říká, bože. Říká se, že kdo to vyleze, tak to pak porodí. A co se stane s chlapem, vole? Nevím, ty mě doprovodíš to. Ty mě doprovodíš do domů, to je tohle. Nebudeme to mít ani daleko. To je už je? To je poslední cesta. Ne, to je moje poslední cesta, protože dolů už neslezu. Já tahat do porodnice, ty mě? No mě potáhneš na plicní, ty vole, který je vlastně nahoře, takže... To ani nevím, že tady je taková pěkná cestička. No to já taky ne, ale teda jako... Cíkne, to je za trest tohle. Tohle jsme u třetího. Je možná tak 20, ale to nevadí. Asi bude lepší, když takhle obejdu, vždycky to bude příjemnější. No ty vole, vozu se nahoře. Jsem tady furt nic. Ale tady by to bylo hezký na procházku s kočárem potom. Martinka dostala chuť na toast. Ale ne chuť jako, ale tak víš co. A se lidi můžou něco toho, můžete si to pauznout a přečíst jak něco, abyste byli chytřejší. To jsou klatovy. Hustý.
Hustý. No počkej, kde je ta kopule? Jaká kopule? Tady, kaple. Ty už máš z mozku mlíka kostku. Ne, já nevidím. Kaple, křesťanský vršek z kaplí. No to jsme tady, ne? To jsme tady, kde je ta kaple? Podle mě ta kaple už spadla, víš? Jeden, dva, tři, čtyři, víš co ti to? To je normálně, to je konec těch schodů. No a tady byla kaple. A tady nahoře byla kaple, ale už není. Hele, to je ono, vidíš? 84 tam ještě stálo. No. 1910 taky. Tak jdeme najít pozůstatky. A ty vole, tátovi tady říct s detektorem kovů. Mohlo by zajímavý, vej? A 1910 tady ještě taky stálo. Takže zkazujeme do Blovic, jo? Je počkej, 1910 je tříf než... Lásko, tenhle vstup ti nehraje moc do karet. Ne, že to bude zase vystřihit, to jo? Dělej ty kudo. No. Bobi ne, já to natáčím. Aha. Jak dlouho se s tím tady už dělá? Vteřinku. Dobrý koupil postýlku a myslím, že je rozbitá. Tomu nerozumím. Má bunkr. Tak. Já tomu nerozumím už vůbec jako. Nepotřebuješ mojí pomoc teda? No teď drží jedna strana. A druhá už ne. Tak je to rozbité. Na to, že je to nový, tak je to hned rozbité. Čekaj, obě dvě složený. Hele, ty se zacvakla jedna a druhá se nezacvakne. A tak to zkus tam rozepnout, tam je zipík? Není, to je zipík na tohle. Aha. Charlie, no přestaň. Teď neoxiduj. Říkám, teď neoxiduj. V obě dvě zase, no, tak. A na stě. Tak oxiduj. No a nemá se to teda na všech čtyřech stranách jako rovnou, že potřebuješ čtyři ruce? Ne, to se prostě zacvakne buď jednu. Lásko, Bobíku, co se děje? Umřel ti křeček? Morče, činčilo? Stelina? To jo. Bobí. No teď mě bavilo stěhovat, už mě to nebaví. Fakt mě to nebaví. Kurva, konečně jsem měl zase nový místo, kde jsem měl novou kreativitu. A vrátím se zpátky do toho zapeklitýho koutu. A tak to klidně můžeme nechat prostě a pak to udělat jindy. Co, šrobičku? No co mi zbývá? No nemusíme to dělat. To byl jenom nápad. No musíme, protože bys na to pak nadávala furt. A třeba to nějak vyndám. A tak tohle to se může až všechno jezdit tak. A nebo se ten gauč jenom dá to, na tu půdu. Když se to dá na půdu, tak tam bude místa dost a je to. To je bída. Na místa. Ty se bere jakoukoliv zbroj najdeš, protože oni už tam jsou. Debil, ale... ty vole. Je pryč. Za ní tam. Myslím si, že pokračujeme v žílogu, ale nejsem si tím jistý, případně vás vítám. Fakt nevím. A my si s to vešem jdeme udělat domácí pizzu. To
A vypadá vůbec špatně, vole. No to dobré. Jako moje varianta s hořticí. Taky dobrý. Já bych to možná chtěla ochutnat s hořticí. Úplně v klidu. Vůbec se to nedovedu představit. Mně to je dobré. A ty máš kečupu hořticí, jo? Jo, já to mám promíchaný. Jsem se ale moc nekousla, když mi všechno popadalo. Tak jo. Sávám tě tady, co upadá. Ještě jednou teda. A to mám taky čibuly. Není to tak. Já jsem teda na tuto verzi spíš. Ale jako kdyby se to nedalo jíst, to se řekl. Testujeme tady dechovou podložku, jo. Tak zatím místo Didina máme dechací vidru. A vidra žije. Když ji vypnu. Jak ji vypnu ze zadu? Musíš na ní zmáčknout, když bude mít to bříško dole. Když si ji vypnu? Přestala dechat. Do 20 vteřin. Do 15. Ne? Do 15. A teď už to ale musíš vypnout ty, jo. Že jo? No tak teď už budeš tě volat v poplachu a volat záchranku. A ono se to stačí dotknout asi, já to nikdy nezmáčknu a ono se to vypne. Tak to ještě zkus, ale teďka zase ti jednou neupozornilo, ne? Ne, protože to už je podle mě... Protože už to udělala jednou. Jo. No, ono ti probudí to první. No to... No, myslím si, že to funguje docela, že když tak snížíme tu citlivost, takže... Možná je to kvůli té vyšší citlivosti, víš, ta rychlost. Ty vole. Ty to není možné. Vzpomínáte si na takovou tu nemoc, jak se jí říkalo, COVID? Jak už se o ní vlastně vůbec nemluví a neexistuje? Tak tohle je můj test na COVID. Kdo si nepamatuje, jak vypadají. A 3 dny před termínem? Dva dny před termínem je tohle Marti test. Ano, správně. A tohle je Martě. A už to není tak hrozný jako včera. Tebe baví prostě nudný klasický život? Ne. Jo, takže na 12. a dolů na ambulanci. Dobře, tak jo, děkuju. Naschledanou. Mám ráda svoji paní doktorku. Já ne, já myslím, že nikam nepojede. No a mě staro. Aby toho nebylo málo, tak mám COVID. O COVIDu se ti zdálo. To je v prdli. Počkej, jak jsem to říkala tenkrát v tom videu před rokem. COVIDáček. No. Tak jsme tam, kde jsme byli. A zrovna jsem koukala, že to je 17. října dneska, a loni jsme měli 20. října. Fakt? Jo. Přesně před rokem jsme měli COVID. Nebo jako řeknu ti to takhle, jo. Ty jsi měl taky. Možná bych byl třeba radši, kdyby si neměl žádný problémy.
porodili jsme tak nějak okolo toho termínu, plus minus týden jsem tam. Já bych si dneska třeba zahrál PUBG. Víš, taková jako pohodička. Proč musíš vymýšlet samý vzrušo? Já nemám rád vzrušo. Mě asi nebaví vzrušo. Zrovna jsem to psala Pavče, vole, že já to nemůžu mít normálně. Všichni si myslí, jak mám dobrý těhotenství, vole, ale když si to vymeš, tak je to celou dobu pěkně na... Nejdřív ty viry, pak zuby a teď tohle. A o tom, co bylo před, to se ani nebavím. A o tom, co bude po, to se taky ani nebavím. Jediný, co nám chybí, je vole, ještě nějaká poporodní deprese. No to s tebou to počítám, jakože to, ty budeš to psycho úplný. Dítě se osype jako ty hned po porodu, protože mu bude zima. Ach jo, chudák. Jediný tohle bude v pohodě. Sice tohle ti přijde v pohodě, jo. No co? Hej, taky točí. Hele, nech to. Ale, že nechceš, dělej. Čáli, ale ty tady zůstaň. Počkej. Na co? Ty jsi úplně stejná jako tvůj otec, když jsem mu píchala. Počkej. Na co? Já to To je jako všechno to, co mi tady ukážeš, jo? O to štípe už teď. Vždyť jsem štípla já tebe. No, jestli tě já jí takhle chytám, říkám, já ti musím dělat takhle tu kůži a ona, to bolí, já už nechci. Ty nevíš kam, nastuduj si to na Google. Nebudu nic studovat, nejsem tak. Ty jsi zdravotnická, v životě se píchala do sténa. Píchala, penicilín. Dělej, ukáž, ať to máš za sebou. Já jsem vyčudanou. Tohle, teď to bude, teď mi ta dezinfekce uschne. Máme jich dost, i když nemáme, přesně 10. No, já potřebuju sténo. Teď jsem ztratila ten. Hlavně se neškubně, jo? Hlavně tu nohu povol, jo, prosím tě. Ne, že mi tu nohu jako zatáhneš. Dej tu ruku pryč. Au, to bolí. To jsi mi udělala schválně. Hotovo, počkej, se nepíchneš. Já to totiž vůbec nevidím. Já taky ne, tak to počkej. To bolí. Ale až kdykom si to bolelo. Budu modřinu. No to budeš, modřiny normálně jsou z toho. Proč se to nemůžu píchnout? Hele, nebuď drzá na motku, nebo tě jí flaknu. Pojď si dát tu polívku. Udělej ještě ten ví. Ty. Ach jo. A než vy, pojďte si dát.